Hele, nahrává to. Vypo to asi. Hej. Nahrává. Co? Sorry, jak to chlouk, jak to jako a když šel z dolů? No, no, jenže já jsem byl bez motoru, vole, a neviděl jsem o něm. A když máš motor, tak přidáš plyn a skočíš. A já jsem byč úplně, hele, úplně natvrdo šli ty vidice, úplně dolů jsou stlačený, vole. To jde vidět, jak to je úplně dolů. Kdybychom je došli, když budeme takhle z tohle, nebo já nevím, jak chcete. Za chubet má. Jsme daleko, vole. Nahoře je prutkáme zás, tak musel odbočit. On tady ten teďka dole, jak je ten hrbek, nemůžeš tam rozpálit. Co tady natáčím, co napadí? No, ale musíme tímhle směrem, no, tam někam. Co?